Vítejte na kanále OM Overland. Tentokrát jsme se v našou partou vydali do Maroka. Nacházíme se v údolí Aoula a podíváme se do místních dolů na olovo. Naše první zastávka mimo cesty byla zde, kousek od vesnice Tindite. Zastavili jsme tady, abychom si mohli dát náš první marocký oběd. Jednalo se o úzko rozchodnou železniční trať mezi městy Guercif a Amidelt. Jejíž rozchod byl pouhých 600 mm. Podle historických zdrojů byla trať dokončena za první světové války v roce 1920 a její provoz skončil již v roce 1936. Sloužila pro dopravu francouzských legionářů a mimo jiné taky k dopravě materiálu z dolů v okolí Midlandu. A právě do jednoho z nich se dnes vyrazíme podívat. Tady je vidět, že to stavil Martinez Josef v roce 1920. A tohle je moc hezká zastávka, dávám souřadnice do videa na nějaký dobrý oběd a tak. Děkuji. Tady cinká úplně všecko. Nezničitelný auto. Na to si dám mrkev. S Toyotou vlastně máme problém, neproblém. Ono jí nic není, jenom prostě cinká. Po odstranění kamene z krycího plechu byl problém vyřešen a my jsme mohli se pokorně vydat korytem řeky směrem k hlavnímu cíli této etapy. Dolů v údolí Aouly u vesnice Aouly. Jenže cesta byla dlouhá, takže jsme v horách našli místo ke spaní. Jsme tady ubytovaný v horách, tamhle vidíte zápas sluníčka. To je prostě nádhera. Tady za mnou už to krásně vorýsovává hory. A tamhle jsme si udělali ležení na hladký ploše ve vyschlém korytu potoka. Samozřejmě potřeba si dávat bacha. Kdyby náhodou tekla voda, tak to bude maximálně po špičky pneumatik. Ale dneska podle předpovědi by pršet vůbec nemělo. Takže se to nebojíme. A pak, že oslí hovna neohřej. Sválně, jestli poznáš, to je pro biologická výroba, vole. A ne šutr. Ty krása. Tady probíhá výroba uhlí. Výroba uhlí, ale pokus o zapálení jako bez pepa. Tady se pokoušej kluci umejt mrtvou kozu, co jsme zabili cestou. Vypadá to docela dobře. A teď toho domejvají ty koza nevypadá, že tam leží nějak dlouho, tak prostě nám byla škoda tam nešlo. Má jenom lehce zelený tón, takže to bude podle mě moc dobrý. Takže ježiš, sakra, došel jsem to šlápnul. To hovna. Jo, no ano. Dobrý. No, a tamhle na baru. Tady probíhá příprava všeho pití. Po dlouhé a klidné noci byl čas konečně vstát. Dobré ráno. Pustině uprostřed ničeho nedaleko Mideltu. Teďka ráno nás tady probíjely krávy. Jedna tamhle vzadu je oblečená. Dáme si, děláme snídani. Dobře na snídani jsme konečně vyrazili k našemu dnešnímu cíli. K téměř opuštěné hornické vesnici a k opuštěným dolu. To, že realita byla trochu jiná, to uvidíte za chvíli. Cesta nás dovedla k opuštěné vesnici Aouly, nebo také Aouly. Tato vesnice sloužila jako sídlo horníků v letech 1912 až 1975. Když tu pečlivě pohledáte,
najdete tu stále různé dobové předměty. Ono ve své době tady žilo celkem 3500 lidí. Odrolovaný sardinky, úplně klasicky, ty logo, jak z těch starých kreslených seriálů. A je tam datum? A je tam podle mě datum, no, akorát, že nejde přečíst, no, je vyražený tak blbě, že... Tak dojeli jsme do vesnice, bývalý vesnice, Důlní. A u dolu Agouly, kam se pak budeme za chvíli podívat. Vlastně budeme muset jet tamhle dolů do Obdolí, za náma, nebo za mnou. Teď si tady prohlídeme město. Jsou tady docela už ruiny, ale impozantně veliký. Ale je vidět, že to bylo stavěné prostě striktně na ubytování dělníků. Vlastně za mnou ještě funkční mešita. A tady za mnou bývalý městečko, kde bydleli dělníci s rodinama. Tak vzhůru dolů do dolů. Příjezd do centrální části dolů byl impozantní. Však vidíte na záběrech, je tu až děsivé množství opuštěných budov, různých mostů, průmyslových objektů. Určitě by se tady dal natočit velmi kvalitní horor. Co však bylo po chvíli ještě děsivější, opuštěný důl vlastně až tak opuštěný nebyl. V tomto dole u řeky Molouja těžila francouzská společnost Penaroya. Těžilo se zde hlavně olovo, ale také antimon, galenit, zinek, barit, fluorit a další rudy. Důl byl následně po nějakou dobu zapečetěn. Nicméně v posledních letech zde kvete ilegální těžba a tito těžaři důl odevřeli a těží zde. Vlastně tím nepřímo zajistili, že se do dolů lze podívat. Tak právě přijíždíme do městečka Auly, respektive jeho důlní části, a budeme se podívat přímo do dolu, které je před náma. Musíme přejít tady ten železný most. Tady zastav. Teď se jdem podívat do díry, kde se hypoteticky těžili. Zajímavé je, že na jedné straně mostu jeden vstup, na druhé straně druhý vstup. A my jdeme tam. Vzhledem k rozlehlosti podzemí a zvýšení naší bezpečnosti jsem se radši domluvil s místním bývalým horníkem, aby nás dolem provedl. Na začátku nám ukázal mnoho historických fotek, svoje výkazy práce a mnoho dalšího. 1912. Pracovní karta. No. Univa Petrovej Tchvažo. Můžeš dělat simultánní překlad? Jo, tam jsem byl nebyl, jestli co vlastně říkal. Říkal, že jako, když nepracoval 3 dny, tak mu tam napsal červenou něco. Aha. Tady. 22.19. Pracovní karta. Ponto. Ponto. Jsem asi těžební nějaký. Je tady těžební vlak. Tak domluvil jsem místního průvodce a jdeme se teď podívat do tunelu. Měl by být až 2 kilometry dlouhý. Těžili se tady rozliční minerály. Se vlastně ukázalo, že důl je furt aktivní, protože od naproti jeli kluci na kolech a vezli vytěženou horninu. Jo, tohle je jiná zkušenost než v Evropě. O, jsem slavný do sračky. Hello, welcome.
Cesta do hlouby hory byla celkem dlouhá. Přístupový tunel měl přes 1 kilometr, který jsme museli svižným tempem zdolat. Čas od času jsme potkávali horníky vyvážející rudu ven z dolu. A u první odbočky už bylo jasné, že mít sebou místního průvodce byl sakra dobrý nápad. A já proto nechápu, jako... Z toho získávají to olovo, jo? Tady uvnitř, při pohledu na horníky, co kladivem mlátí do hornin, aby z nich získali olovo, si uvědomíte hodnotu lidského života. Co to je? Olovo. Asi jo. Je to těžký vlád. Takže to bude. Ten pocit, kdy tu spolu s nimi cítíte na jazyku i v nose tu olověnou pachuť, to vám odevře oči i mysl. Takže berou to nejčistší a vlastně dávají to. Vidíte všude ta jízdní kola? To jsou důlní kola. Jsou upravena tak, aby šlo přes jejich rám přehodit pytel s vytěženou horninou a následně vytlačit ven z dolu. Ostatně tak, jak to dělají horníci na těchto záběrech. Počkej, ale ten tunel možná celý. Po chvíli se nám otevřela monumentální svislá šachta, která dle průvodce byla stovky metrů dlouhá. Ale tam už jsme se neodvažovali pokračovat. Hraničilo to se zdravým rozumem a vzhledem k stavu žebříků, spěr a dalších důlních opatření jsme to necítili jako dobrý nápad. Tak podle mě lezou v těch etážích, tam jak byl ten žebřík, tak to byly zají těma etážema nahoru. Místní horníci, pracující v horních patrech, spouštěli rudu dolů po tomto modrém provaze. Kolik si vydělají tímhle středověkým způsobem těžby, jsme se raději ani neptali. Že další druh. Krásný. 1,7. Tady po mojí pravici jsou dělníci, žili olovo v místním dole. Ten zážitek byl teda silný, když jsme stáli u nich a mlátili tam těma kladivama do té horniny, aby z toho oddělili to olovo, tak vlastně v nose jsem úplně cítil ten olověný pocit a bylo to fakt jako nepříjemný, vůbec jim tu roli nezávidím, ale to prostě tak je, jiný svět. Po dechberoucím prozkoumání dolů jsme se vydali doplnit zásoby do města Middel. Jo, můžeš tady 40 mil v hodině. To je hustý. Jedna věc, která na těch záběrech není vidět. To, jak se ten most klepal, jak jsem stál na tom dřevě, tak se to klepalo jak blázen. Jestli máte takovou tu klimatickou úzkost, co se odpadku týče, tak tady u Middeltu rozhodně nerecyklujou. Odpadkové hospodářství je tady řešení tak, že to prostě se vyváží na pole. No a tady to lítá prostě tak, jak to má. Tohle je smutný, ale tohle je ta realita jiného světa než evropského. To vysypl za tady za barák a čau. Po dechberoucím prozkoumání dolů jsme se vydali doplnit zásoby do města Middel. A odsud jsme pak následně zamýšleli přejezd Vysoký Atlas. Ale to
až zase v příštím díle.